Covidy přijdou, že? Já tam mluvit nebudu. Ne? Čekaj, to je tvůj nápad, ale... Budeš mluvit ty? Ne. Pověde. Ale má klíče, víte? No, otevřeme. Až únavné běhání po lese se zavíracím nožíkem a košíkem vám nyní na rádiu M-Club odpadá, protože my vám tuhle tu pochutinu naservírujeme na stříbrném táce přímo pod nos. Co to je? Ty vysíláš? Jo, živě. Sehnal jsem si kapelu. Houby. Houby? Jak to víš? Už jsou tady? Hele, všechno tady má hranici nějakou, jo, bod zlomu, za který prostě nemůžeš jít, jo. My tady prostě zveme dobré kapely, jo. Dobře nám zaplatili, Libra to schválila. Co to máš dneska na sobě za úžasný převlek? Ne, Houby nikdy. Vážení posluchači na pirátských vlnách Rádia M. Před chvílí jsem mluvil s manažerkou Tata Boys. Říkala, že Milan už je několik dní ve Valmezu, na rozhovor u nás v rádiu se těší a já mám pocit, že se tu dnes objeví v celé své kráse. Nebo jenom částečně. Kde jsi ho našel? Spal jsem v posteli po Libře. Tohle to tam leželo. Ty jsi věděl, že žere lidi. No, tak je to mimozemšťanka, si chtěl, ať chroupe pampelíšky. No ale znáte ty umělce, jsou úplně na roztrhání. Tak bych s tím, že se tu dnes Milan objeví, úplně moc raději vůbec nepočítal. Naštěstí máme po ruce skvělou zdejší kapelu Houby. Tak proč si jich teda reprodukce nevychutnat? Myslím, že ji nejvíc chutnají buzikanti. Nekece. Ahoj, kluci. Ahoj. Hele, ten tvůj byteček je prima. Tam funguje i donáška jídla až do bytu. Jaká donáška jídla? Cítím cibulce. Odkud máš ten kabát? Kabát? Hele, ve Vlasti jsem četla, že pozemské ženy by neměly oddalovat návštěvu i u gynekologa. Tak jsem si říkala, že to taky zkusím. To mi ale nepřipadne jako dobrý nápad, jo. Mně návštěva u lékaře přijde jako skvělý nápad. No mě taky. Ale s čím tam jako jdu? A ten gynekolog tak nějak jako intuitivně bude vědět, jako s čím tam jdeš, že jo? Se nebudu spoléhat na nějakou zakrslou intuici pozemštěna v bílém plášti. Já si to potřebuji jako nacvičit. OK. Hraju doktora. Tak, madam, co pak vás trápí? Hlava? Srdce? No, hlava, srdce s tím jako trápení má co dočinění, ale pořád ten orgán trošku někde jinde. Jako, ty jsi jako kdo? Že se mě pleteš do lékařského vyšetření. Pane doktore, jak se jmenuje to, s čím jsem k vám přišla? Tak sestři řekněte, jak se jmenuje vyšetřovaný orgán. Sestra. No. Takže sestro, jak se jmenuje to, s čím jsem k vám přišla? Jako, jak se jmenuje, jako to, tam dole? Tam dole? To je divný název. No, to je tam dole, se to jmenuje, no. No a kde jako to tam dole mám? No, tam dole máš umístěné, no? Dole, tam. Tady normálně i zdravotní personál mluví jak při otloukání pazourku. No, tam dole. Neboli pipinka je ženský rozmnožovací orgán. No, u nás mluví neslušně. Jo. Je to ženský rozmnožovací orgán, který je umístěn tam dole mezi nohami. Ale houby, jako pozemské ženy nemají mezi nohama teleportační komoru jako my ze souhvězdí Váhy. Vy máte mezi nohama teleportační komoru? Mm. Jak se rozmnožujete? No normálně, podáváním ruky. No. Přestaňte mi to šlapat, to si dělá bez vrády. To je můj chlapče. Lady Gaga, ještě musím si zůstat chvíličku v pokojičku. Ne, já? Ti chlapi, no, co mi celou noc bušili na dveře, ti taky pořád mluvili o nějakém psovi. Tak on je ten buldoček hodně vzácný. A je tam dol. Jak tam dol? Radio zpátky. Teleportovaný do jiného časoprostoru. Ale jako, můžu to zkusit. A nebudu rezignovat. Mesiáš se vrátil. Mesiáš je ve městě. Oni nám tady normálně během chvilky zapustili pod Houby a zničili nám koberec. No, příroda všechno zničí. Třeba v Zašové tam stromy způsobují povodně, že? Naštěstí tam mají uvědomilé obyvatele, kteří jen po nocích krácí. Krácí? No. Vrať mi zpátky mého pejska. Mesiáža tam dole je sice konečné řešení, jak udělat z občanů své zaměstnance, ale já se vzdám toho dobra pro svého pejska. Jako zkusit to můžu, jo, ale neručím za výsledek. Prostě ta teleportační komora mě tady zlobí. Nic, že? Já tam nakouknu. Co víš? Počkej, já ti dám baterku. Posouvá se zpátky v čase. A už se zjevuje na tento svět. Jaký je tam rok? 1954. Bratislava. Vidím krásné miminko. Jako malý chlapec stříhám bonsai a toužebně si přeje být ministrom. No, tak chtěl být stromčekom. Už chtěl jako Ježíšek rozdávat dárečky. No. Milé děti, buďte realisti. A když na lístečky píšete svá zbožná přání, tak si uvědomte, že další Vánoce budou až za 4 roky. To s dětma moc neumím. To je vidět. Jo, a někdo to jeho dětské přání špatně pochopil, celé to popletl, místo malého stromu ho udělal ministrom, teď nám to tu celé přerostlo přes hlavu. Hm? No, tak ho pozveme na ten předvolební meeting do té Zašové, ne? Moment, rok 1982. Jo, ale už to není ten milý pejsek, jako býval, stává se s něho policejní tráč. Dostává krycí jméno. No, tak jako byla to těžká doba, prostě si do toho nějak zapletl, že už špatní kamarádi, znáte to, no. No, ty tady taky něco plete. Rok 2008, vidím velké hnízdo. 2010, 2012, hele, už se blíží dnešní datum, tak jak bude na dosah, tak ho drapnu, ať nám neuteče do budoucnosti. Ale opatrně, ať mu neublížíš. Ty mámo, au, ty mám mě ryznul. Slyšíš to s pískem, mluvíš? Ale jak? Čeče, tenhle, to je nějaký kříženec. Kříženec. Kdyby lidi dali víc důvěry, víš, jak by to bylo pěkně. Chci baterku? Asi ho polekal. Je v tam dol. Proč by se mě lekal Pramek bruselský jakáčku? Je všude. Je v přítomnosti. Je všude kolem nás. To chceš říct, že jak jsme ho poslali do minulosti, tak jsme ho vlastně stvořili? Tak proto nás zase tady při té kampani koupil. A teda já v tom mám nějaký bordel v hlavě. Chcete říct, že z Lady Gaga se stal člen vlády a premiéra, že to je celý náš výtvor? Aleluja, teď už bude jen líp a to vše díky rádiu M. Tak si vem, stejně se blíží, soumrak polů a den probuzení. Přitav se a sám mi to svědomí. Co jsi vzal, co jsi dal a tak dál. A už tu máme půlnoční bomby na pirátských vlnách rádia M. Milan Sajsnes nepřišel. Asi je někde pěkně rozsykaný a kdo kde tráví jeho čas, opravdu nevíme. No a co vy? Už jste uhodli, jaký má dnes na sobě převlek? Ne? Já vám dám malou nápovědu. Dneska u nás byli na návštěvě houby. A v houbách žijí pohádkové bytosti. Ha, tak už to máte? Přeji hezkou noc a tvořte svůj život s láskou.